Fénix HL50 je malá výkonná čelovka, která nabízí řadu unikátních funkcí. Jejími hlavními přednostmi jsou vysoký výkon, nízká váha, odolnost a hlavně univerzálnost. Čelovka nabízí možnost volby mezi dvěma typy napájení. 3V litiovou CR123A baterií a klasickou tuškovou baterií. Na CR123A baterii čelovka svítí více a déle. Výhodou tuškových baterií je jejich široká dostupnost a nižší cena. Při svícení můžete vybírat z několika režimů intenzity. Nejnižší má 4 lumeny, nejvyšší stálý 170. Krátkodobý burst mode má až 365 lumenů. Při použití tuškové baterie čelovka svítí o něco méně, ale i tak má burst mode 285 lumenů. Při nejvyšším výkonu dosvítí až do vzdálenosti 77 metrů. Pro ovládání slouží tlačítko na boku. Krátkým stisknutím čelovku zapnete, mačkáním tlačítka se střídají režimy svícení. Pro vypnutí je potřeba tlačítko asi půl sekundy podržet. Pro aktivaci burst režimu je nutné tlačítko držet po dobu 1 vteřiny. Výdrž v nejnižším režimu dosahuje z CR123A baterií až 150 hodin v kuse. S tuškovou baterií to je 110. Čelovka je velmi odolná a zároveň vodotěsná až do hloubky 2 metry pod vodou. Další věc, kterou uživatelé jistě ocení, je možnost vyjmout čelovku z hlavového držáku a používat ji jako kapesní ruční svítilnu. Fénix HL50 je ideálním společníkem pro různorodé sportovní aktivity. Na běhání, běžky, do jeskyně, na kolo, pro výlety do přírody a turistiku. Ale i do domácnosti a na práci. Pokud scháníte malou výkonnou čelovku, která něco vydrží, Fénix HL50 je pro vás ta správná volba.